Své krásné tradice a lidové zvyky, které se snaží dodržet. My se snažíme to naučit i naše žáky. Letos jsme to pojali trošku jinak. Spojili jsme příjemné s užitečným. Jednak jsme využili tady této příležitosti, aby naši žáci představili to, co se v průběhu školního roku naučí a to, co se vztahuje k těm Vánocům. Někteří žáci se pochlubili tím, co dokáží vyrobit a využili jsme toho, že to uděláme jako prodejní výstavu a to nejdůležitější je, že výtěžek této akce bude věnován, a tak se rozhodli žáci, starým opuštěným lidem. Proto to vítám, tuto akci, a myslím si, že je to moc dobře, že generace mladá myslí i na ty lidi, kteří už ten věk jejich je značně pokročilý a zůstali třeba sami. Já vám přeju, aby vaše děti, pokud budou vystupovat, aby to bylo moc hezké, abyste toho měli pěkný zážitek. Přeju vám příjemné odpoledne. Poděkoval bych ještě našim rodičům, kteří se podíleli na tom, aby tady byla i ochutnávka vánočního cukroví. A jinak vám přeju pěkné, příjemné odpoledne. Jako první vystoupí žáci z Milokoště, kteří nám zaspívají písničky Zajíc běží k háji, Bílý vánoční slon a od Johna Lennona Xmas a s těmito žáky to nacvičil pan učitel Šida. Kteří si pro nás přichystali písničky Na Vánoce dlouhé noce, půjdeme spolu do Betléma, Co ten slavíček, Narodil se Kristus Pán a dále nám zarecitují říkanky. Děkuji to nacvičili paní učitelky Jochová a Šlahunková. Na Vánoce dlouhé noce, klidně můžeš dál, nemusíš čekat Na Vánoce dlouhé noce, nepřeletí křepelice. Hej, hej, koleda, koleda.
zdraví žáci druhého ročníku, kteří si pro nás připravili básničky Vánoční stromek, Vánoce mám nejradši, Na ledě a zaspívají nám písničky Bílý slon, Vyletěla sojka, Vánoce, Vánoce přicházejí a na housle uslyšíme Dej Bůh štěstí. Zakřičili to paní učitelky Krambířová a Poláčková. Ano. Písničky Pásly, ovce, valaši a rovničky. Uslyšíme na flétnu jaksi krásné nevinátko a zarecitují nám básničku Vánoční stromeček a těšení. S těmito dětmi to nacvičili paní učitelky Strouhalová a Liasovská. A potom vám zaspívám já a budu zpívat písničku od Kristýny Ferry Something About December. Vánoční stromeček, zelený srdíčko, narovnej se maličko, líbí se mi, vezmu si tě, budeš vonět naše. Roničky, dopak vám dal hlas, kašpárek maličký, nebo děda mráz. Roničky, co to zvoní v nich, maminčiny písničky, Vánoce a sní. Sláva už je sní, jedem na saní, kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stih. Kouká na syna, uši napíná, co to slyší v roničkách a na co vzpomíná. Roničky, dopak vám dal hlas, kašpárek maličký, nebo děda mráz. Roničky, co to zvoní?
Jo, no, to je taky. Vypneš zvuk. Počkej, musíš jít já jsem zvědavá, jestli něco uvidíme z toho, co jste nakamerovali. Většinou nevidím nic. To musíš zmáčknout. Dobře, na to